Můj kamarád Humi pije pouze Prime drink a Já věděl, že má Humi úchylku na Prime. proto dneska ověříme, zda ho zbožňuje kvůli chuti a nebo značce. Takže počkám, až si půjde hrát smíčky a jdeme na to! Prohodil jsem náplň Prime drinku s nejlevnější limonádou. Mimochodem, odebírej, pokud si myslíš, že si to všimne. A teď Asi už všichni víme, jak to dopadne. pojďme udělat test. Hubi! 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 Připravil jsem ti tady tyhle ty dva drinky, klasický a Prime. No a ty musíš zjistit, který z nich má lepší chuť. Tak pojď na to! Ale to je jasný, že Prime, ale začnu tímhle teda. Ukáž. No, Fuj, to je hnus tohle. Fuj, to pít už nebudu. Ukáž můj oblíbený.